Čau borci, dneska tady máme ochutnávku nových fizzy bonbonů. Máme tady malinu a máme tady galaxy, takže nejdřív ochutnáme galaxy, že nejdřív ochutnám já. Tady jde. Že to je malina. Ne, to je galaxy. Jaký jsou? Ale nachutnají nějak, jenom to popsat úplně. Tak co ty veleme, daj si. Já ochutnám galaxy. Jsou divný. Chutná jako tutti fruity. Prostě takový bez příchutě. Schválně se pak koukneme na složení, co tam schválně, jako co to má chutnat. Jako jdeme na malinu. Tak já jdu první na malinu. Že já to jenom otevřu. Že no. To chutná jako malina. No, dobrý. Říká tam, je tam malinový syrup. Já zachutnám taky. Já chutnám taky malinu. Mnohem lepší. Takže já dávám té malině. Dávám tak jako 6 desetin, docela desetin. Mohlo to být takový jako víc silnější. Co ty byla? No já zůstanu 7, ale fakt jako Meti mohlo to být mnohem silnější tam, ale. No a ještě ta galaxie, vůbec nevím jak to popsat. Že asi 3 z 10. Prý tam má být slyšet třešeň, vůbec jsem ji v tom necítil. Bylo to takový divný bez chuti. 1,5 z 10. Takže už dneska natáčíme, kdo prohraje, tak musí sníst celý balíček těch galaxy bonbonů. Takže čau videa.